Čau lovci karet, já vás vítám u nového shortu. Na začátek shortu bych vám chtěl jenom říct, že to video, který běží v pozadí, tak bylo původně plánováno, nebo natáčel jsem jako short, ale bohužel jsem nenahrával zvuk. Nicméně to nevadí, můžete si dělat na videu, mezi tím já vám řeknu tady informaci, kvůli čemu jsem ten short i natáčel. Chtěl bych vás upozornit, pozvat, záleží jak se to vezme. Plánuju pro vás, pro diváky na červen udělat soutěž o pěkné ceny, co se týká Pokémonní tematiky. A jestli tě baví otevírání karet, jako vidíš tady na videu, tak určitě neváhej jít na můj kanál, kde se koukni na další videa, kde otvíráme různé karty. Dále nezapomeň dát odběr a zvoneček, aby ti neutekly další videa, protože, jak jsem řekl, plánuju během června udělat nějakou soutěž pro vás. Tak jestli nechceš, aby ti to uniklo, tak šup, rychle běž na můj kanál a dej tam odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čau.